Ahoj, ahoj, v dnešním mém videu, prvním na YouTubeku, jsme na výstavě Agriko, týdiště nad Orlicí. Je to zemědělský a lesnický a komunální výstava. Pojďte si to se mnou prohlídnout, taky tady mají stroje vystavený. Dejte odběr, like, komentář napište a pojďte na to. Že tady začínáme u nějaký Valtry lesnický, takovýhle tady má něco. Takový čelňák, je to taková větší valtřička. Nemá, hele, tak, celkem pěkný stroj, si myslím. Tady jsou takový různý valtry, nějaká 125. Vypadá ze zádu, si do kamery nemůžu jít, to už je další, to už je nějaká taková 155, všechny nebudu procházet. Tak tady mají nějaký takový nakladače CMB, celkem pěkný, je vidět krásně motor. Takovýhle nějaký, to je asi kloubák, jako pěkný celkem. Jestli něco vidíte přes to sklo, nevím. Tady ještě takový menší. Pak tady už mají takovýhleho bobka. Nevím, kde seš? Se tomu říká, ale by to být takový jako takovou cedulku. Dáme se ještě ze zádu, jak to vypadá ze zádu. Celkem pěkný, jako tady nemají jako špatný stroje. Mají tady takového pěknýho Majora. Hodně pěknýho Major CL 80. To máme doma už takovýhleho. Ne, ten traktor má ne to, já jsem ten traktor jezdil s výzkumným promítačem a něco málo v dopravě. Ale do DPD jestli to zvládneš, tak můžeš, no. Tady je nějaký novinka, takový větší, je to hrozně takový větší. Jestli bude volno, tak bychom se šli ty do kabiny, zatím ho tak obejdem. Takový typ 60, Zetor 61, 70. Jdeme se pát do toho traktoru, jak to vypadá. Přístrojovky, tady má celkem pěkný traktor. Tohle palubovku to má. Takovýhle rádio, topení nějaký. Jako celkem pěkný to mají tady, ty traktory. Tak půjdeme se pát na další kousek, ještě vám tady ukážu, jaký to je vlastně cedulku. Jo, nějaká novinka, koukejte, má to
nevím kolik to má, 171 koní. Tady mají hromadu různých sekaček, zahradních traktůrků a takových. Takovýhle, to je nějaký takový už jako větší celkem. To je nějaká 4kolka, 4x4. Vidíte to? To spíš takový jako už čím dál menší, no. Tady je nějaký malý traktor pěkný. Takový do vinic nebo někde. S nějakým menším pluhem, tak takovým ještě ho takhle vezmu. Jo, teda to Kubota, za sebou má takovýhle menší pluh. Tady bude někde. Takovýhle ten. Tak. To pěkný celkem. No, jsou nějaký takový komunální, to bude takový stejný všechno. A tady se nám líbilo celkem takovýhle elektrický, jako pěkný celkem to je. Jako pěkný. Je to nějaký, to bude elektro. Nevypadá, že to bude nějaký benzíňák nebo něco. Je to užitkový elektromobil. A tady má nějaký ještě elektrický takovýhle sekačky. Tady je tlačící takový vozejček. Mají taky nějaký Kubota. Tady mají takovýhle traktor Kubota, ani mě to nestíde, já jsem věřit. Je to M4 073. Jak tak projdem ty Kuboty. Mají čím dál větší tady. To je nějaká Kubota M6. Šestková Kubota. Ale tady takový už větší mazlíček. Koukejte na toho bobra. To je hrozný, že? Takovýhle bobr krásnej. Podíváme se, jestli se dá vlízt dovnitř. Ale asi se nedá. Bohužel bych vám to ukázal. Ne, ale mají to zamčený. Se podíváme aspoň všimle sebe takhle na schůdky. Jak to tady vlastně vypadá. Pěkná Kubotka. Taká Kubota M7 74 kWt. Akční nabídka, no. To je nějaká prémiová řada. Právě. Pokračujeme dále. Jsme to už celkem prošli. No a tady mají nějaký takovýhle ty mulčovače. Tady se nám líbí ale Fiat Agri G240, když jsme takovýhle pěkný 5metrový diskový podmítač, myslím, že to je.
Tady mají ještě nějaký. Jo, tady je cedulka, si máme, jak to vlastně Kverneland. To pěkný celkem, jo. Si jdeme víc zaříkat. Tak, tady jsme to už, jsem to ukazoval. Tady teď máme něco podobného, 3 metr. Tady mají nějaký pěkný pluh. To je celkem velký pluh. Ještě vám ho vezmu z zádu, jak vlastně vypadá takhle. Celkem dobrý jako. Máme nějakou robota pěknýho. Nevím, jestli jste to slyšeli. Nevím, co to je tohleto. Jo, to je taky nějaký simulčovač. Takový techniky. Jo, tohle ta kárka je pěkná. Taková, jo. To vezmu ze zádu. To se mě celkem líbí. Mají nějaký kabrio. Traktor. Šálek. Tak. Mají taky zatím kárku. A tady mají takový manipulátory. Je to značka, ani nevím, jaká to je značka, Merlo značka. Chcel jsem si to přečíst, tak bych asi nevěděl. Máme doma GCB, jsme s tím úplně spokojený. Tady mají další, to je nějaký silnější, zase čím dál víc silnější. Mám to vzal trošku z dálečky. Takovýhle zatím různý příslušenství. Pokračujeme dále. Tady mají obraceč pěkný, jako velký, máme taky obraceč. Kverneland. Tady to je nějaký trošku už jako hodně velký už je. No, to je takový už prostě na větší plochy. Takový. Tady budou mít ještě někde cedulku. No, je takový. Máme něco takovýhleho, ale je to už od té jako Kuboty. Máme Kverneland právě. To mají menší. Tady mají to, jaký už Kverneland, to něčeho podobného máme. A takovýhleho něco. Nevím, jestli jsem to ukazoval. Tady mají sečku. Kverneland. Mám 73 koní, to je celkem jako dobrý. Tohle jsem rád, že jsem koupil od té Kuboty, protože to je prostě Tak, jsou takový ty mulčovače, asi pokračujeme dále k sekačičkám. To je jaká přední, to je kůn, nevím, jestli to vidíte, tady celkově stín. A tady k tomu je asi do zadní hydrauliky. Vzadu nesedí. To je pěkný. Tyjo, to je pěkná sekačka, to je asi k té přední. To je 9 metrů.
To je jako hodně pěkná tahle sekačka, už je záběr velký. Sekačky máme tak prohlídnutý, tak pokračujeme k nahrabovačům. Je tak nějaký pěkný nahrabovač, Querneland. No ale oni říkali, že mají New Hollanda 207 zase. A oni, no nevím, ale nabízí 265, jo, Mají to vlastně za informace nějaký, že jsem tady našel takovou zastrčenou Querneland sekačku. Jako pěkná. Mají jako akční nabídky. Mají tu velkou Kubotu, nevím, jestli jsem ji ukazoval. Kubotu Valtru. To je Valtra přece, ne Kubota. Tady mají nějakou pěknou vyvážečku na dříví. Tady pokračujeme v nějakých lisech na balíky kuboťáckých. Tady je Querneland lis na balíky, ještě vám ho vezmu se sádu. Pak tady mají ještě nějaký rozbital, obracečky a mají tady pěkný rozmetadýlka na hnojiva, tu je hnojiva. Tady mají další nějaký obracečky, tady mají nějaký název. Mají ještě rozbital, nějaký, to jsou nahrabovače, jednorotový shrnovač píce a přesouváme se k balíčkám, tažená balíčka píce. Tady mají nějaký kudácký lisy a přesouváme se tady, mají video, takový na močůvku, jívoz, plus pod tím je 14-tunový nějaký přepravník balíků. Tady se přesouváme k rozmetadýlkům. Počkejte, si tam vyškrábem. Nevím, jestli něco vidíte. Takovýhle pěkný, velikánský rozmetadýlko. Vezmeme si tady má cinkomet, takovýhle propisky pěkný. Tak si vezmeme nějakou, máme čím písat. Tohleto rozmetadlo je celkem jako hodně pěkný od toho CS Line, se líbí. Koukejte, jaký to má kola, to má 38 kola. Jo, ještě vám ho ukážu, jak vypadá ze zádu. A tady se přesouváme, ještě vám ho ukážu takhle, počkejte. No, to je prostě velký. A tady se přesouváme k návěsům. Nebudu tam šplhat, ještě bych se zabil, co nechci. Traktorový návěs dvounápravový. To je od značky ZDT. A tady mají už VTC zas. To je... Tady mají nějaký plagát. Ještě vám ukážu, jak vypadají kola.
Jo, to mají strašně jako velký celkem. Tady mají nějaký postřikovač velký, Querdeland X-Tax T3. Tak, a kdyby tyhle listy, to už jsme viděli. Jak se přesouváme, tady mají takovou lesnickou ještě technologii. Tady mají 16-tunovou kombi, štípačku, robust, štípačka dřeva. 16 tun má štípací sílu. Takovýhle naviják tady mají. Tady mají k tomu popis. Já mu ukážu ty navijáky. Tenhle je celkem jako velikánský. Jo, máme něco takového, máme Typhoona doma. Dobré, no. Tak já řeknu menší. Ať koukejte. Takže mají tohle velkého doporučený koní. Nevím teďka, takže budu to si nějak najdu pak. Mají podle asi výšky nebo takhle ty síly. Takže to je čím dál menší. A pak tady mají taky nějakýho ještě takového většího obra. Mají tady nějaký štěpkovač na dříví. Lehký to nebude. Tak já si myslím, že jsme to nějak snad obešli všechno. Já děkuji moc Agriku, že jsem tady mohl natáčet, že mohly být tyhle ty výstavní dny. A dejte odběr. A ahoj. Uvidíme se v příštím videu. Tak čau.